Ahoj, sportovci, doufám, že už z karantény jste tak nejste taky hlavou vzhůru jako my. Máte doma sedačku? Že dneska to bude nářadí naše. Tak jdeme na to. Thank you.
dneska jsme se zaměřili hodně na trup, na zpevnění obratů, na páteři a zpevnění ručiček posílení. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj!